Milovníci motocyklů a hlavně legendární značky Yava a ČZ se sešli v motoareálu Chabařovice. V sobotu 25. září se tam konal už 6. ročník motosrazu. Dnes máme konečně krásný den, protože nám to minulý rok nevyšlo, konáme Yava sraz. Další ročník Yava srazu, to znamená, že javičky nám sem najíždějí a motorky samozřejmě i jiný. Tradičně se na motosrazu uskutečnila spanělá jízda přes Telnici, Chlumec a Přestanov a hlavně motorkářské závody pro děti z klubu mladých motorkářů. Na start se tak v Chabařovicích postavilo 28 malých závodníků. Máme tady děti od 6 let do 15 let, to znamená, že máme rozdělené kategorie. Samozřejmě, že ty kategorie tady učíme, máme tréninky a tím pádem jsme jim udělali teď ty závody. Jezdil se mi tady suprově, trenéři jsou úplně dokonalí a je to moc velká zábava. Je to tu úplně dokonalí, trenéři se starají o ty děti, aby to uměli. Moc se mi tady líbí, dojela jsem třetí, trenéři jsou úplně báječný a dneska jsem si to užila fakt hodně. Líbilo se mi to tady, protože už to tady znám a nevím, zatím nic víc nepotřebuju a dojela jsem druhé. A to mi stačí zatím. Klub mladých motorkářů Chabařovice vznikl v motoareálu Chabařovice před 7 lety a za cíl si klade děti přilákat nejenom k motosportu. Současně máme rádi motorky a muziku, což znamená, že jsme chtěli, aby děti, aby jsme provozovali děti v tom smyslu, aby nebyli u těch počítačů a jezdili. Chabařovický motosraz měl připraven i doprovodný program, a to v podobě koncertu bluegrassové party Desperádi a večerní jamovací party v pivnici 13. Další motosraz vyznávačů jedné stopy a především fanoušků motocyklu Yava a ČZ se uskuteční zase za rok, tradičně v poslední zářijovou sobotu. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.